Ahoj všichni milovníci zvířat. V tomto videu si prozkoušíte vaše znalosti o zvířatech. Vezměte si papír a tužku a pojďte na to. Začneme něčím jednodušším. Tak hádejte. Je to slon africký. Pokud jste si napsali celý název, napište si 2 body. Pokud jen slon, tak 1. Pojďme na další hádanku. Jak někteří možná poznali, je to Ara Arakanga. Krásně zbarvený papoušek. Pokud jste to poznali, tak si připište 2 body. Jestli jste napsali jen papoušek či Ara, tak 1 bod. A poznáte tohoto brouka? Je velký 20 až 40 mm, tělo má vrázčité. Je to střevlík vrázčitý. Náš hojný druh střevlík. Jestli jste to poznali, tak vám náleží 2 body. Pokud jste uhádli, že je to střevlík, tak máte aspoň 1 bod. Další hádanka bude snadná. Je to samozřejmě chrobák lesní. Toto je hyena skvrnitá. A poslední. Je to ještěrka obecná. A teď si sečtěte body. Jak jste dopadli, vy můžete napsat do komentářů. A pokud se vám líbí mé fotky, tak se podívejte na můj Instagram. Ahoj!